Zdravím vás u pravidelného týdenního zhrnutí, co se událo a co se pravděpodobně bude dít tento týden. A podíváme se taky samozřejmě na zajímavosti, kde jsou třeba příležitosti. Ať už akciové indexy, anebo zajímavé trhy, které jsou pod mým hledáčkem. Když se teda podíváme obecně, co se událo, nebo jakým způsobem se pohybovaly akcie nebo trhy minulý týden, tak už zde vidíme takové to vyčkávání na to, co přijde od americké centrální banky, která zasedá tento týden, a jestli zvedne úrokové sazby stejně tak, jak to udělala Evropská centrální banka předchozí týden. Vidíme, že index S&P 500 stagnoval, Nasdaq, Russell mírně mínus, Dow Jones taky stagnace. S tím, že v podstatě ta stagnace jde vidět i na kryptoměnových trzích. To, co stojí určitě za pozornost, tak máme tady další růst ropy. Tím, jak se postupně utahují kohoutky v rámci OPECu a klesá vlastně produkce ropy, anebo vůbec vývoz ropy, takže ropa už se vyhoupla teďka na $91 za barel. A jak jsem říkal už minulý týden, tak 88 mělo ukázat, jak moc ti kupci jsou silní. Zatím ten fundament teda tu americkou ropu táhne dál nahoru, včetně vidíme, že i posiluje celkem výrazně americký dolar. A euro, britská libra a další měny zatím hledají své dna. To, co bychom se měli rozhodně ohlednout a to, co mám pro vás připravené, tak je největší IPO v roce 2023. IPO je vlastně chystaný vstup na burzu, to znamená akcie se obchoduje neveřejně, prostě mezi smluvníma dohodama jednotlivých vlastníků, kde Arm je společnost, která vyrábí software a polovodiče právě pro procesory a pro NVIDIA, z velké části pro NVIDIA, pro právě tu umělou inteligenci. A tady tenhleta IPO byla velmi silně sledovaná. A konkrétně nakonec byla ta IPO cena umístěna na $51 amerických dolarů za akci, což dává ocenění závratných $60 miliard při poměru ceny vůči zisku, takzvaný PE ratio na 110, což je opravdu hodně vysoko pro srovnání PE NVIDIA, která prošla razantníma růstama v předchozí době, tak má cenu kolem 106. A to není vše. Závěrečný kurz se pohyboval nad $60 za barel, trošku mi to připomíná ropu, nad $60 za akci. Takže vidíme, že opravdu je velký zájem o akcie této společnosti. Co se týče fundamentu, tak nad tím se analytici velmi pozastavovali, kde teda se skrývá ještě ten potenciál dalšího růstu, protože ARM má z velké části ten trh pokrytý a jediný nějaká další možnost expanze je přes cloudy. A právě potenciálně možná se očekává ta umělá inteligence, nicméně je sporné, jakým způsobem se podaří dál rozvíjet do praxe. Pojďme se teda mrknout na jednotlivé trhy, to není vše, co se tenhle ten týden událo, ale když už jsem ten ARM nakousl, tak pokud sledujete nějakým způsobem akcie, tak je kotovaný teda pod tickerem, pod označení ARM, a vidíte, že na burze byla teprve v podstatě 2 dny, tak já ukážu tenhle ten graf. Mimochodem, pokud jste tradeři a obchodujete krátkodobě, tak je tady obrovská likvidita, obrovský zájem a lze očekávat i do budoucna, neříkám růsty, ale velké výrazné trendy, a vy, co obchodujete prostě graf, svíčkový graf, objemy obchodu, tak ARM bude velmi zajímavý pro trading, vlastně pro obchodování právě krátkodobých obchodů, kde budou velmi zajímavě dodržovány supporty, rezistence a zajímavé trendy, takže to je většinou pro trady to, co je zajímá, pomáhat dál tvořit tu likviditu. Nicméně já z pohledu investora neříkám, že ARM nemá další potenciál růstu, ale ten poměr risk-zisk mi tam silně nevychází. Takže ARM budu ale rozhodně sledovat na krátkodobý obchody, a pokud využíváte čistý cenový graf, price action formace, volume zóny, případně další nástroje technické analýzy, tak zde
rozhodně ty příležitosti lze očekávat, že budou. Pojďme se teda vrátit k tomu, co se ještě událo v tom předchozím grafu, teda v předchozím týdnu z pohledu fundamentu, tak byly zveřejněné velmi podstatné, zajímavé informace, co se týče inflace, protože právě inflace neboli index spotřebitelských cen, když se vrátíme do toho předchozího týdne, tak jde vidět vlastně kratší zpomalování nebo spíš návrat k růstu v rámci americké inflace, kdy ve středu index spotřebitelských cen, ať už z pohledu toho měsíčního srovnání a hlavně i ročního, a ten core, ten očištěný, ten jádrový, tak jde vidět právě překonání čísel a dokonce z pohledu roku růst o 0,5% z těch 3,2% na 3,7. Takže dá se říct negativní překvapení, kdy ceny přestaly zpomalovat, a což může být impuls pro americkou centrální banku přehodnotit své plány, kde to očekávání bylo nastavené na stagnaci na těch 5,5%, s tím, že americká centrální banka chtěla vyčkat, jak ten trh absorbuje právě tu restriktivní monetární politiku. Vidíme tady zvednutí úrokových sazeb Evropské centrální banky ve čtvrtek na 4,5%, takže i zde dá se říct negativní překvapení. Zatím ten trh na to nereagoval nějak extrémně špatně, ale zvednutí o 0,25%. A maloobchodní další jako náznak růstu v americké ekonomice, růst maloobchodních tržeb a růst i product price indexu. Takže takové předzvěstí, ale ono to zpomalení té ekonomiky nemusí být tak výrazné. Spotřebitelská důvěra potom v pátek, která přeznamenala lehký pokles, ale teď se vlastně bude hrát o to, jakým způsobem vlastně se k tomu těm aktuálním trhům postaví jednotlivé centrální banky, protože nás čeká vlastně koncem týdne ve středu večer právě zasedání americké centrální banky, kde se teda očekává stagnace úrokových sazeb z 5,5 na vlastně na těch 5,5% a bude velmi pozorně, abyste pozorně sledován ten komentář o 8:30 večer, kdy bude FOMC press conference, to znamená, jakým způsobem se dál budou vyvíjet úrokové sazby a jaký je výhled vlastně, kdyby se teoreticky mohly vracet dolů úrokové sazby a jak je na tom ekonomika. To není vše, ve čtvrtek máme potom švýcarskou centrální banku, očekávané zvednutí o 0,25% na 2%, potom zasedání britské centrální banky, tady se očekává ponechání úrokových sazeb, teda zvednutí úrokových sazeb na 5,5, to znamená dorovnání těch úrokových sazeb Fedu. No a velmi zajímavé bude i zasedání japonské centrální banky ze čtvrtka na pátek, protože zde už se proslýchají hlasy, že Japonsko po dlouhé době by mohlo se odlepit od té nuly a mohlo by právě zdražovat hodnotu peněz a úspor v rámci Japonska. A tím pádem i trošku jiný money flow z pohledu světa, protože Japonci, aby si šli pro ten vyšší výnos, tak mají tendenci investovat po světě a brát si právě i peníze z těch úrokových diferenciálů. Takže pokud by japonská centrální banka začala zvedat úrokové sazby, tak v té kombinaci s tím, jak Čína rozprodává své nebo drží držení japonské, teda amerického dluhu, tak by to mohlo rozhýbat právě nejenom ty akciové trhy, ale i právě měnové trhy jako takové. A pak tam máme ještě předstihový ukazatel PMI kolem v Evropě a v Americe. Takže příští týden určitě nabitý trh nebo nabitý kalendář vlastně silnýma makrama a bude velmi zajímavé sledovat, jaký další vývoj nás bude čekat. Když se podíváme ještě teda na jednotlivé americké akciové indexy, tak právě vidíme, že nejdříve vlastně index S&P 500, který je takový vlastně měřič toho vývoje, co se momentálně děje, tak vidíme, že právě na ty čísla z inflace, CP index a na ty čísla nereagoval nějakým způsobem nejdříve špatně a právě šel si krásně vybrat tu likviditu. Likvidita je definovaná jako vrcholy, kde jsou schované stop loss objednávky, jsou zde i čekající trendové objednávky, takzvané breakouty, a ten trh má tendence velmi rád si právě dojít si pro tyhle ty breakouty, nadělit to těm traderům a investorům, a přišla razantní otočka
a řekl bych návrat do těch dlouhodobých supportů, které jsou kolem těch 4500 až 4460 bodů, kde jsou první, tady jsou support úrovně, ale lze očekávat spíše stagnaci a vyčkávání právě na to, s čím přijdou jednotlivé centrální banky, které hýbou tím trhem. Když se podíváme na tu situaci, která je momentálně právě na ropě, tak jak už jsem říkal, zatím ropa je tlačena právě fundamentem, kde ta široká růžová zóna je právě taková férová cena hodnota předchozího roku a vlastně máme tady start toho trendu, kde ropa rotovala z těch 70 dolarů za barel až na těch 80 a teď překonává první rezistenci v pohybu, která byla právě velmi silná na těch 88 dolarech za barel. Souvisí to samozřejmě i s ropnýma akciema a bude velmi zajímavé, jak se potom bude dál dostávat na těch 93 dolarů za barel. Ale teď momentálně jsem nastavený, hele, pokud ten trh překonává rezistence, je schopen opravdu přelézt ty výrazné zóny, tak mi to dává jasnou informaci, hele, tam dominují kupci a dívám se, musím přepnout tu logiku a obchodovat to, co vidím. To znamená přepnout se do toho módu, hele, fajn, tak když přijdou nějaký takzvané pullbacky, návraty zpátky, tak budu chtít nakupovat ty společnosti, které s tou ropou souvisí, anebo přímo ropu jako takovou. To, co souvisí vlastně s tím aktuálním pohybem, tak je vývoj i na dolar indexu, kde právě od těch minim, který dosahoval dolar index kolem těch 100 bodů, tak jsme se dostali teďka právě na tu 105 a zatím jde vidět razantní dominance kupců. Takže dolar opravdu teď v posledních týdnech a měsících drží své pozice a očekával bych ten potenciál ještě k těm 106 výběr té likvidity, pak tam jsou právě ty objemy obchodů, na kterých se bude rozhodovat, jestli by byl teoreticky dolar schopen si vyšlápnout právě i na těch 110 bodů. A ono to souvisí právě i s tím aktuálním vývojem z pohledu úrokových sazeb, protože právě to lákadlo, jestli dojde ke zvýšení úrokových sazeb, kdy teoreticky by mohlo dojít k snižování úrokových sazeb a tak dál. Takže to jsou teď moje momentálně zajímavosti. Já se tady teda ještě podívám jako bonus tituly, které jsem teďka dával na znamení, který vidím teďka potenciál, tak tituly, které jsem teď momentálně se o ně zajímal, jak už jsem říkal v těch předchozích videích, tak jsou z kategorie healthcare, případně consumer staples, tak jsem dával drobnohled na akcie Coca-Coly, které dorazily na zajímavé supporty, které vlastně spadly z těch 67 dolarů za akcii a blíží se k zajímavému supportu. Teď vidíte právě, jakým způsobem vybrali likviditu 58 dolarů za akcii a blížíme se k zajímavým supportům právě z toho léta letošního roku, pardon, a kolem těch 56 dolarů za akcii. Takže tam sleduju právě nákupní příležitosti. Další akcí, kterou rozhodně budete znát, tak je Philip Morris, kde já jsem to obchodoval i přes nákup Naked Put opcí, kde došlo k velmi zajímavému výběru likvidity, právě to, co jsem říkal před chvilkou, a rychlému obratu nahoru. Tam už teda ten potenciál, který jsem říkal i v rámci služeb, které vlastně dávám svoje alerty, anebo dávám své myšlenky, jako je Live Trading Assistant, nebo Forex Expert, tak jsem upozorňoval právě na tu nákupní příležitost. Tam už teda velká část toho pohybu krátkodobého je, nicméně dlouhodobě je pro mě zajímavá společnost. Pak jsem se upozorňoval ještě na zajímavou formaci a na zajímavý nákupní pohled z pohledu těch konzervativních společností, tak je Colgate Palmolive, který spadl od května z těch 82 dolarů za akcii teďka na zajímavé nákupní supporty kolem těch 72-73 dolarů za akcii, takže rozhodně z pohledu grafu zajímavá úroveň, mrkněte na fundament, jestli to pro vás je zajímavé. No a z pohledu čtvrté zajímavé akcie, takové té poloinvestiční, tak ta růžová zóna ukazuje vlastně velmi silná support úroveň z pohledu hodnoty kolem 63 dolarů a jedná se o akcie CNC.
ticker CNC a tam teďka došlo k falešné proražení těch dlouhodobých low, usilného supportu a otevírá se tu potenciál i na nějaké větší posílení. Takže to jsou nějaké zajímavé tipy, na které se můžete zaměřit a mrknout. To, co se bude dít teda příští týden, to už jsem přeznamenal, bude to hodně o tom, jakým způsobem přijdou centrální banky s dalšíma informacema, a pokud se podíváme ještě na vaše komentáře a dotazy, tak je tady poděkování za okomentování komentáře z předchozím videu. Nebojte se psát to, co je pro vás zajímavé, do čeho chcete investovat, nebo i z pohledu ekonomiky. Samozřejmě vždycky vám to podám se svého úhlu pohledu, neříkám, že to musí být geniální odpověď, ale tak, jak se na to dívám já z pohledu investic a z pohledu tradera jako takového, protože i obchoduju právě ty voluzóny a ty analýzy, které vám ukazuju, používám i na krátkodobých grafech, právě krátkodobých grafech třeba Forexu, a tyhle ty indikátory teda už jsou k dispozici pro ty, které chtějí vidět ten úhel pohledu, který mám já na ty trhy. Je tady komentář k ČEZu, takový negativní, po roce víme, že ČEZ měl enormní zisky a ta panika nebyla opodstatněná ještě tady k Němcům. Já se přiznám, že tu českou burzu nemám úplně v oblibě, protože dochází k velkým intervencím politiku a vlastně manipulace s tím trhem. A jednou se řekne, že se bude dělit, pak ne. Takže myslím si, že z poměr risku jsou pro mě zajímavější investovat zahraničí, ale zase pro někoho má to své výhody, nepostupuje člověk kurzové riziko, zná tu firmu, je schopen víc jako třeba ty informace. Já teda, jak už jsem říkal v těch předchozích videích, se držím zatím stále mimo českou korunu. Tak a to je z pohledu komentářů vše, takže budeme rozhodně sledovat nejenom, jakým způsobem centrální banky zareagují na tu aktuální situaci, jestli dojde k růstu úrokových sazeb anebo natahování té doby, která bude potřeba, než se začnou úrokové sazby snižovat, což je můj osobní názor. Myslím si, že se budou snažit ty centrální banky ty úrokové sazby udržet a opravdu mít to potvrzení, že ta ekonomika se drží i v tom kontextu třeba Číny, která silně zpomaluje, a je otázkou, jestli se vynoří nějaká black swan a dojde k nějakým lokálním sektorovým recesím anebo globální, ale to už je na někdy příště. Takže toliko dneska za mě, přeji vám hezký a úspěšný týden a budu se těšit zase v příštím videu. Mějte se fajn.